Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na to, které společnosti nám budou příští týden od 28. února, potom už v měsíci březnu, ukazovat své výsledky za čtvrtý kvartál roku 2021. Už tedy mnoho společností své výsledky nám ukázalo, teď opravdu jsou tam už jenom ty v úvozovkách zbytky, ale i tak jsou tam některé zajímavé společnosti, které já držím ve svém portfoliu, případně sleduji. Pokud se vám tedy toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, nezapomeňte si zakliknout odběr a jdeme na dnešní video. Jdeme se tedy podívat na náš tradiční screener ze stránky Earnings Whisper, kde tedy začínáme pondělí před otevření trhu. Tu máme například společnost Berkshire, kde je tedy CEO Warren Buffett, dále společnost Lordstown, dále společnost Viatris, která se vlastně oddělila od společnosti Pfizer, a další společnosti, které neznám a nesledují. V pondělí po uzavření trhu, takže uvidíme výsledky až tedy v úterý, které se nám propíší potom na trh, společnost Lucid, společnost Zoom, společnost například HP z těch známějších. V úterý před otevření trhu začínáme společností Target, dále společností C, společností Baidu, další společnosti ze sektoru elektroaut, jak je Lucid, tu máme tu Lordstown, máme tu i Work Horse a další společnosti. V úterý po uzavření trhu tu máme například společnost SoFi, rozhodně jsem zvědavý na výsledky, protože tuto společnost vlastním a investuji do ní. Dále tu máme společnost AMC, to je jedna z těch společností, která byla hodně vyhypovaná v době covidové. Dále Plug Power, už jsem myslel, že budou mít minulý týden výsledky, ale podíval jsem se na stránky a mají tedy až 1. března nám budou ukazovat své výsledky. Dále tu máme společnost Salesforce, dále takovou zajímavou menší rodinnou společnost Dutch Bros, kterou i zmiňoval jeden z odběratelů na YouTube kanálu XTB. Dále Bionano Genomics a další, rozhodně Plug Power taky budu sledovat, jste se někteří na ní ptali, abych se potom na ní podíval, rozhodně se podívám, jsem zvědavý. Chtěl jsem ji nakoupit, už jsem zmiňoval v dřívějším videu ve čtvrtek při tom propadu, jak to bylo zase kolem těch $18, 18 až 19, rozhodně jsem chtěl nakoupit. SoFi jsem stihl nakoupit, ale Plug Power jsem tedy nestihl, což mě v úvozovkách mrzí, ale třeba budou mít špatné výsledky a klesne to ještě více, uvidíme. Ve středu před otevřením trhu tu máme společnosti, které tedy ani jednu vlastně neznám a nesledují. Ve středu po uzavření trhu už je tady těch společností více známější, například společnost Snowflake, společnost Zhoupank, což je vlastně opět obdoba společnosti Alibaba a Amazon, jenom z jiné země, a například ještě Victoria's Secret. Ve čtvrtek před otevřením trhu tu máme například společnost Kroger, do které investuje i Warren Buffett přes Berkshire Hathaway. Potom další, tu máme například TD Bank, to by měla být tedy banka z Kanady, jestli říkám správně. Možná se tedy pletu, možná mají jinačí označení. Myslel jsem banku Toronto Dominion Bank z Kanady. Ve čtvrtek po uzavření trhu tu máme společnost Marvel, společnost Costco, kterou taky dříve vlastnil Warren Buffett přes Berkshire Hathaway. Teď se mně zdá, že ji vlastně už minulý rok odprodával a možná i úplně odprodal. Dále společnost Broadcom, společnost Gap a další společnosti. V pátek vidíme, že už je to slabší z těch známějších společností, tady můžete vidět tyto společnosti, bohužel žádnou z nich neznám ani nestaduji. To je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře. Pokud některou z těchto společností buď vlastníte ve svém portfoliu, nebo budete sledovat, tak rozhodně můžete dát tip pod video, tedy do komentáře, klidně i na nějakou jinou společnost, kterou jsem ve videu
nezmiňoval, klidně z těchto, co vidíte, já všechny neznám, možná vy někteří jednu z těchto společností, co jsem nezmiňoval, sledujete, případně už ji vlastníte v portfoliu. Pokud jste tady nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, nezapomeňte si zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky, užijte si pěknou neděli, pěkný zbytek víkendu a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.